pozor, teď! Teď to bylo dobré. Jak to máš dál? Ale s tím cigarem to lepší. Kurva, vydá, ty to nestíháš. Hej, dobrý cik, ještě, já už jsem měl dávno lutovat, vole. Hej, ještě raz. Začnu to bát, už získem, Martin, už získem. Zimní řízek taky dobrý řízek. Horší je, že já to tam koplu. Pičo, jak jsi to napojil ten rozdělovač, jo? Ta dobrá byla dobře napojená, ta špatná. Ty pičo, ale to trvá dlouho, jak ty než to nabuřím. Jo, to fakt, já ti tomu nesmíš pomádat, co to buří, no. On přijal plyn ani, pičo, a to saje vodu. Je to saje jak kurva ta mašina. Zaspí si uši. No nic, pojďme ještě raz, ne? Jo, pojďme. Jo. Jo. Ale 10 minut, vole. To bylo super, Roši.